Tento pořad vám přináší společnost Syner a akciová společnost Home Credit. Generální partneři hokejového klubu Bílí tygři Liberec. Dnes navštívíme hokejovou farmu v Benátkách nad Jizerou. Představíme vám oficiální mobilní aplikaci Bílých tygrů. V rubrice Bez ledu nahlédneme do soukromí Martina Čakajíka. Vítám vás u dalšího vydání našeho pravidelného magazínu o libereckém hokeji Tygří ostří. Jak už možná sami vidíte, v naší rubrice Tajemství Tygří klece tentokrát nezamíříme do Tygří klece v Liberci, ale do Tygří klece v Benátkách nad Jizerou. Průvodcem po benáteckém areálu, který je farmářským klubem Bílých tygrů Liberec, nám nebude nikdo jiný než generální manažer klubu pan Bartoloměj Salanský. Já bych vás chtěl přivítat tím, že dostanete ode mě dres, abyste tady trošku zapadl. Děkuji. Jsem farmář. Takže Martine, jdeme. Děkuji. Ještě dřív, než navštívíme samotné hráče a trenéry, prohlédneme si v doprovodu Bartoloměje Salanského VIP salonek benáteckého zimního stadionu. Není to zase až tak dávno, kdy na programu zápasů druhé národní ligy byl i vzájemný souboj mezi stadionem Liberec a Karborundem Benátky nad Jizerou. Ty časy jsou už pryč, ale jak se vlastně staly Benátky nad Jizerou farmou Bílých tygrů? Benátky postoupily do první národní hokejové ligy a určitě by to sami neutáhli. Tenkrát šli do vyjednání se Spartou, tam se nedomluvili. Nabídli tuto možnost panu Sirovátkovi a ten na to přistoupil. Kolik hráčů aktuálního benáteckého kádru může hrát zároveň i za Bílé tygry? No, v podstatě všichni, protože technické normy dovolují střídavý starty směrem nahoru, takže fakticky všichni. Řekněme příklad, Petr Nedvěd by dostal hostování do Benátek a z Benátek střídavý start do tygrů. Tím pádem může hrát tady i tam. Do určitého počtu utkání, což je 26 zápasů ve vyšší soutěži. Nastoupil někdy Petr Nedvěd za Benátky? Nenastoupil, již tomu už bylo hodně málo, protože jsme hráli s Berounem, kde hrával v té době Jarda Nedvěd, jeho bratr, tak jsme chtěli to zpestření pro místní, a nakonec samozřejmě z toho sešlo, takže nehrál. Benátky nad Jizerou jsou především ideální startovní čárou pro mladé hráče Bílých tygrů, kteří se ve farmářském týmu takzvaně vyhrávají a nabírají potřebné zkušenosti. Mnoho dlouholetých opor Liberce tu naopak svou kariéru končí. Dohrával vlastně svoji kariéru tady Vála například, je tady Honza Plodek, který už nenašel místo tady v Tygrech. A myslím si, že budou další ti, co tady skončí v Tygrech, aby, já nevím, třeba ještě rok, dva, mohli se věnovat tomu hokeji, co dělají celý život a nám pomůžou, takže velice rádi to samozřejmě uvidíme, aby vedle nich mohli růst ty mladí hráči. Teď už ale zamíříme do kabiny benáteckého A týmu. Zde se to hemží hráči, které jistě znáte i z dresu Bílých tygrů. Hokejisté jako Bárta, Krejčík, Kica, Plodek, Jonák, Kájínek nebo Vlach toho už v extralize odehráli nemálo. Je velký rozdíl mezi první ligou a extraligou? Já si myslím, že určitě je to citelný rozdíl, co se týče chytrosti hráčů, rychlosti i síly, je to vlastně úplně na jiný úrovni. Oproti loňské sezóně si myslím, že to je určitě znát, ta kvalita té první ligy, že šla nahoru. Jestli to je i těma mladýma klukama, že vlastně se vytlačil do hráčů z extraligy, který vlastně skončili teď v prvních ligách a nejsou takový rozdíly v těch zápasech, že by byl nějaký slabší soupeř, silnější, jestli je to podle mě hodně vyrovná soutěž letos. Někteří z hráčů Benátek pravidelně střídají extraligové starty v dresu Bílých tygrů a ty prvoligové na farmě. Program se jim často mění ze dne na den, dle potřeby obou týmů. Já myslím, že jsme si zvykli, že každý tady s tím počítá, že může být zavolaný nahoru a nevím v tom nějaký rozdíl. Není těch zápasů až moc? Ne, tak každý hráč řekne radši, že bude hrát zápasy, než trénovat. Člověk je zklamaný, když ho pošlou sem, ale neznamená to, že musí přestat pracovat. Právě mělo by ho to ještě motivovat k tomu,
aby jistě makal dál a snažil se hodně víc. Jedním z hlavních poslání farmářského klubu v Benátkách nad Jizerou je bezesporu práce s nadějným mládím. Talentovaní hráči díky prvoligové zkušenosti lépe překlenou rozdíl mezi juniorským a seniorským hokejem. Mladým hráčům tohle dneska nahrazuje nějakou Duklu, dřív tu Vojnu a potřebují nějaký čas se ještě vyhrát a ještě se z toho dají vyklubat nějaký talenty pro extraligu a potažmo pro český hokej. Pro mě je to osobně velká výzva trénovat mladíky, kteří jsou v nároďáku 18, 16, 20, je velká výzva a doufám, že jim pomůžeme na kariérním postupu. S kterým hráčem se k vaší velké škodě v blízké době podle vašeho názoru rozloučíte, protože začne nepravidelně nastupovat za Bílé tygry? Tak já doufám, že už v úzovkách doufám, že u nás už nepotkáme Pavla Zachu, protože to si myslím, že je hráč, který extraligový kvality má, takže doufám, že ho u nás v mančaftu už mít nebudem. A já doufám, že to budou další mladíci, kteří se prosadí, ať je to Filip Rochta, ať jsou to další mladí hráči, kteří u nás hrajou, tak doufám, že budou hrát výš a výš. Pavel Zacha tady odehrál, teď nevím, jestli 2 nebo 3 utkání. Je to velmi perspektivní hráč, já vidím v něm velký potenciál, myslím, že bude nasledovat Slavistu Hertla v krátké době. Takže to bude prima mít ho ve VIPu pak na nějaké fotce v benáteckém dresu. To zcela určitě. Budeme pyšní. S dobrým pocitem se loučíme s benáteckým týmem i zdejším zimním stadionem. A závěrem ještě jedno malé poselství. Já bych chtěl pozvat hlavně liberecký fanoušky, aby přijeli sem pozbudit kluky do Benátek a ukázat jim, že jsme jeden tým, zrovna tak, jako jezdí benátecký fanoušci do Liberce. Syner. Již 20 let partnerem libereckého hokeje. Ještě nemáte permanentku na zápasy Bílých tygrů? Teď je ten pravý čas to změnit. Nově jsou v prodeji permanentky s 50% slevou. Se zlevněnou permanentkou můžete sledovat zápasy Bílých tygrů od 24. listopadu a získáte jako bonus vstup na 2 utkání zdarma. S permanentkou od Bílých tygrů získáte přes 50 různých bonusů a slev v hodnotě 10 000 korun. Brankář by měl být především vynikající bruslař. Dneska si ukážeme 2 varianty přesunu ve stoje. Jeden z nich je takzvaný T-push, česky možná T-čko, kdy brankář vychází například od tyče, sleduje hru, dívá se do rohu. Pokud jde přihrávka do prostoru před bránou, brankář otáčí s přehrávkou hlavu, dívá se do prostoru na kotouč a natáčí ruce a ramena. Potom vytáčí skluzovou, tedy levou nohu v tomto případě a odráží se z pravé nohy od tyče a dostává se na vrchol brankoviště. Druhou variantou je takzvaný shuffle, přesun po hraně brusle, kdy brankář má stejný princip přesunu, to znamená sleduje přihrávku, otáčí hlavu s přihrávkou a přesouvá se po hraně brusle. Ať se to nezdá, bruslení je nejdůležitější dovedností brankáře. Díky bruslení se brankář dostává do ideální pozice proti kotouči. Bílí tygři Liberec spustili svou oficiální mobilní aplikaci a zařadili se tak mezi kvartetu účastníků extraligy, kteří svým fanouškům nabízí podobně snadný zdroj informací. Výjimečná aplikace, která bude dostupná uživatelům tzv. Chytrých telefonů, zajistí fanouškům Bílých tygrů neustálý přísun aktualit o dění v klubu. Umí neuvěřitelné věci, ale to hlavní, co na ní je nejdůležitější, je, že fanoušek Bílých tygrů nikdy neztratí kontakt se svým hokejovým klubem. Výrazným bonusem mobilní aplikace je zápasový biletin v elektronické podobě. Díky této technologii se vám zobrazí v mobilu v tradiční grafické úpravě, včetně fotografií i tabulek. Elektronická verze biletinu je ale dostupná i fanouškům, kteří nevlastní chytré telefony. Pro ty je na hlavním ochozu rozmístěn hned tucet širokouhlých dotykových monitorů. Kromě biletinu tu fandové najdou veškeré informace, které tygří aplikace obsahuje.
Tohle je úplně skvělý, to je asistent každého hokejového fanouška. Na jeden klik se dozvím, jestli Liberec hraje, jak hraje, kdy bude hrát, kolik to je. Dozvím se absolutně všechno, na jeden jediný klik. Skvělým pomocníkem je nová aplikace i pro ty fanoušky, kteří nemohou sledovat zápas svého oblíbeného klubu přímo v hledišti. Ten fanoušek, pokud nemá možnost sledovat ten hokej, tak mu stačí mít tu aplikaci. A co ještě aplikace umí, a to je úplně perfektní, ona vám i zároveň, přestože tu aplikaci nemáte zaplou, tak ona vám pošle, že Liberec hraje. A kdykoliv se změní skóre, tak vám pošle, že se skóre změnilo. Takže každý, kdo měl aplikaci už nainstalovanou, tak v momentě, kdy padlo gól, tak dostal okamžitě zprávu, Liberec vede 1-0. A to se všechno děje automaticky, protože tohle to dneska ty mobilní aplikace právě umí a v tom jsou daleko lepší než klasický internet a podobně. Získat oficiální mobilní aplikaci Bílých tigrů je velmi snadné. Potřebné odkazy najdete na klubovém webu, facebookovém profilu Bílých tigrů nebo na Wi-Fi pointu v Tipsport aréně. Soutěž fanoušků o jedinečný vůz Ford Fiesta z limitované Tigří série dospěla k prvnímu finále. Kvarteto vylosovaných soutěžících už se přiblížilo vysněné trofeji na dosah. Chyběl poslední krůček. Trefit z poloviny hřiště z kulinu mezi betony brankářské makety. Právě tento vůz dnes může získat jeden ze 4 správně typujících diváků. To se ale nikomu ze soutěžících nepodařilo, i když některé finalisty dělilo od úspěchu opravdu málo. Ford v tygřím designu zůstane pro tentokrát zaparkován na hlavním ochozu, kde čeká na někoho z vás. Přišli jsme s limitovanou tygří edicí auta Fordu, který je poměrně dynamický a v okamžiku, kdy se tomu dali tygří motivy, imitace tygřích drápů a podobně, tak si myslím, že se podařilo vytvořit poměrně zajímavý vzhled toho auta. Do soutěže o automobil Ford Fiesta z limitované tygří série se můžete stále zapojit. Stačí si při zápase jen vyzvednout soutěžní leták u hostesek u hlavního vchodu a vyplněný jej vhodit zadním oknem do vozidla. Pokud správně tipnete výsledek zápasu, usměje se na vás štěstí při losu a pak prostřelíte dřevěného golmana, může být tento krasavec váš. Na posledním zápase Bílých tigrů s Litvínovem bylo v ochozech nebývale živo. Není divu, vždyť domácí servírovali tento duel v rodinném balení. Především pro děti byl připraven bohatý doprovodný program. Vyzkoušeli si střelbu na branku nebo styga hokej. Každý dětský fanoušek, který na utkání zavítal, navíc dostal malý dárek a volnou vstupenku do libereckého dinoparku. Velký zájem budila také zbrusunová trofej, kterou získá hokejový mistr České republiky. Děti, které přišly v masce tygříka, se mohly zapojit do soutěže o nejhezčí tygří masku. Vítězové si pak převzali své ceny přímo na ledě v přestávce hokejového zápasu. Součástí programu rodinného utkání byla také akce nazvaná Plyšáci na led a liberečtí fanoušci ji pojali opravdu velkolepě. Během pár vteřin zaplnili ledovou plochu hračkami, které později potěší děti z dětských domovů. Pusťte Bílé tygry do svého mobilu. Nabízíme vám výjimečnou mobilní aplikaci, díky které vám neunikne žádná horká zpráva z tygřího doupěte. Články, výsledky, online reporty zápasů a navíc zápasový bilety. Aplikace je kompletně v češtině a zcela zdarma na Google Play a Apple Store. Pusťte Bílé tygry do svého mobilu. Důkazem toho, že stará lidová moudrost o jablku, co nepadá daleko od stromu, platí, jsou otec a syn Čakajíkovi. Brzy 34-letý Martin je dlouholetou oporou Bílých tygrů. Teprve 3-letý Matyáš jí možná v budoucnu bude. Každopádně už teď se hrne na led, přestože se na bruslích zatím udrží jen s tátovou pomocí. Jako chce na ledě být? To musíte být na ledě pořád. Jednou, dvakrát týdně, ale to je na chviličku. 15-20 minut si tu pojazdíme a potom jazmeji sa hra v kabině s výstrojou, s hokejkami, s pukem. Občas na bežiacom páse sa trošku proběhne, ale hrozně ho to baví, celkovo ta kabina, to prostředí a prostě ta hokejová mánia okolo, tak je z toho hotový a my jsme za to
vděčný. Malý Matyáš hokeji naprosto propadl. Naštěstí má na blízku kumpána, který jeho zájmy sdílí. Celý hokej prešel aj domov a v podstatě doma žijeme těž hokejom a teraz nacvičujeme doma nástup. A samozřejmě zpěvání hymny, takže preběhá toto následovně. Postavíme na stiga hokeji panáčikou hokejistou na lajny, postavíme se a zpěváme hymnu až do konce. Takže doma je docela veselo. V tvém případě možná je na místě zeptat, kterou hymnu? No tak zpěvá se tu česká hymna, takže českou hymnu, ale samozřejmě jsme do toho dali aj Slovensku, takže obidve. Na opravdové tréninky má Matyáš ještě čas. Zatím se teprve učí stát na bruslích. Vše ale nasvědčuje tomu, že se vydá v tátových šlépějích. Já se trošku naučí za rok, za dva malinko na tom stát, tak až pak si myslím, že to bude na to trénování, ale ta rodičovská oběť, jestli člověk hrá fotbal, hokej alebo čokoliv jiné, tak prostě tam musí být a udělat pro to děťa všetko. No. Jen v jedné maličkosti se Martin a Matyáš Čakajíkovi liší. Zatímco ten starší je úspěšným obráncem, mladšího to více táhne do útoku. Speciálně pro diváky Tygřího ostřítu máme na závěr jednu velkou novinu. Rodák z Považské Bystrice nám ji prozradil při natáčení rubriky Bez ledu. Za měsíc čekáme druhýho, chlapce taky, takže do útoku budou už dva, možná pak ještě jednoho, uvidíme. Ne, za měsíc doufám, že všechno dobré dopadne, manželka to ještě chvilku vydrží a za měsíc budeme mít dalšího Čakajíka na ledě. Jak je vidět, Čakajíkovi rozhodně neberou budoucnost hokeje na lehkou váhu. Tento pořad vám přináší společnost Syner a akciová společnost Home Credit, generální partneři hokejového klubu Bílí tygři Liberec.